OK, zde lidi, vítám se nové vydat Lachty. Dneska tady máme opět nový týden, což znamená nové týdenní slevy a nové double money a triple money. Klasicky se mrkneme na internet a rozklikneme si Legendary Motorsport. Hned tak už jsou dvě první slevy, tak tady máme na Divbuačích 770 za 417 tisíc. A jako další slevy tady na Fister 811 za 681 tisíc. Na obě tady ty vehikly je sleva 40%. A potom tady máme mojí srdcovku, což je starý Mercedes v GTAčku, to je Benefactor Stirling GT. Sleva opět 40% a vejdete se do 600 tisíc. Tady ta autíčka je fakt krása, otvírá se tomu dveře nahoru, takže je to pecička. Potom tady máme nějakou slevičku ve Warstocku. Tahle sleva se týká Bejrnácky Strikeford, což je super letadlo, pokud máte rádi bejření ostatních hráčů. Můžete se s ním postarat o několik nepříjemných cílů. Další slevička je tady v Elitas, to by mělo být na normální letadílko, je na Volotause. Tady teda u těch letadel taky sleva pouze 35% a vejdete se do 1,5 milionu. Ale vypadá to jako velice luxusně tady to letadlo, musím říct, fakt na úrovni. A tenhle týden je věnovaný celkově COčku. Jelikož tady máme double money na všechny VIP mise, samozřejmě ty zapnete tak, že dáte tady M-ko, tady si přejdete na SecuroSurf, kliknete si na něj, zaregistrujete se a potom dáte SecuroSurf a tady máte VIP worky. Tak na všechny vaše dostupné VIP worky, který máte, tak dostanete double money a double RP. A tenhle bonus tady spočívá v tom, že máte vlastně dvojitý odměny jak peněžní, tak RPčkový. Tady bude až do 24. června, což znamená 14 dní, nejenom 7, ale 14. A pokud vlastníte nějaký vehicle cargo storage, tak za prodej těch krásných vehiklů, který vlastně ukradnete, tak získáte až trojnásobný peníze. Tenhle týden jsou triple money na prodej všech vehicle cargo. A jakož to poslední bonus na peníze, tady máme triple money a triple RP na nějaký game, který se jmenuje Extraction. Opět se to týká toho VIPčka nebo COčka, nevím přesně, kde se to dá najít, pokud víte, rozhodně to napište dolů do komentářů. A tento i následující týden tady jakožto podium vehicle máme tady to Entity XF, který má docela dost zajímavou barvu, abych pravdu řekl. Nevím, jestli to je zelená nebo modrá, něco mezi, dokonce i fialový odstíny tam má. Ale tím pádem, že všechno je vlastně až za 14 dní, takže příští týden nebudou žádný nový týdenní slevy ani triple money. Jelikož všechno tady máme protažený až do toho 24. června. Což mě přijde docela zajímavý, no. Jako nevím, jestli to je tím, že jako Rockstar jsou opět líní, nebo nám chtějí dát větší šance na to, aby jsme mohli získat tady ty všechny bonusy, které tady máme. Tady to autíčko je starší verze toho Entity XRR, pokud se nepletu, jestli se takhle jmenuje. Měli jsme ho tady vlastně minulý týden, bylo to o dost hezčí, je to hezčí. Tady to je prostě ta starší verze, která zároveň vám i dá takový flashbacky na to, že jste to hráli na PS3 nebo na Xboxu 360. A na konci dne myslím si, že to auto není vůbec špatný. Ale ta barva mi na to absolutně nesedí, no, nelíbí se mi. Každopádně dámy a pánové, děkuji, že jste koukali, pokud se vám video líbilo, rozhodně nahoďte lajku se zvonečkem. A my se uslyšíme u dalšího videa, s vámi byl Lachty a zatím čau čau.